Vítám vás, vážení, nebo vítáme vás, vážení diváci a hlavně posluchači našeho podcastu Voku zvoní budík v karanténě. No, aby jsme si to zhrnuli. Situace je taková, že my jsme dneska natočili díl, kde jsme skoro 2 hodiny řešili politiku a prostě řešili jsme březen a ještě jsme chtěli vyřešit co Voko a březen. Jenže z 10-sekundové znělky, co měla tyto 2 části dělit, se stala pauza na oběd, na sportování, na schůzi realizačního týmu. Já jsem byl 2x venku. Jednou jsem byl sportovat na bicyklu a po druhý jsem se byl projít tak jako procházku zdravotní tady prostě venku. Mikroregion Horní Kosov. V mikroregioně Horní Kosov a sledoval jsem tam velmi zajímavou scénu 3 mladíků zhruba 8 až 10 let, kteří hráli na schovávanou. Tak to mě bavilo, to jsem si zasledoval a ještě pán jeden tam si mil auto venku. A seděl tam s cigaretou, bylo to zajímavý, vypadal hodně vyflusle, že ho to asi nebaví, tak jsem si tak nad ním posteskl. A pak jsem ještě viděl moji učitelku grafického designu, která bydlí nedaleko a na zahradě něco pálila. Takže doufám, že to bylo legální, že to nebyly nějaký gumy nebo něco takového, jako, ale viděl jsem mnoho lidí. Mám z toho takovou jako 80-kovou náladu, jo? Že prostě děti si hrajou na schovku. Bylo to právě takový... Pán mi je auto venku a přitom pokuřuje, pálí proto se klestí právě, na zahrádce. Proto jsem to právě zmínil, jak mi to přišlo celý. Jo, je to takový jako hrozně vintage, ale je to vlastně takový příjemný. Já bohužel takový zážitek nemám. Já jsem od rána prostě zajatec online, pro mě škola, potom podcast, potom umělci v ulicích online. Doufám, že prostě můj plastický popis, můj procházky ti stačí. Ano, mě to úplně jako zvedlo náladu, vlastně mi to připomnělo, že jsem člověk, co žije, ale... Mně se stalo totéž, když jsem to zažíval. Ale vlastně bych teďka chtěl říct, že už je čas na znělku. To už byla, ne? No ještě nebyla. A jo, tak jim ji dáme. Tak jim dáme. Voku zvoní budík. Politika. Gender. Kultura. Bizár. Voku zvoní budík. Naše improvizovaná znělka je pryč, je ta tam, doufám, že jste si ji užili, my ještě dneska vlastně ani nevíme pořád, jak vypadá, vy už jo, už jsi říkal. Někde už vlastně vyšla, někde ne, je celá ta situace s tímhletím improvizovaným podcastem je nějak víc improvizovaná než obvykle. Dobře, tato část má být o našich osobních buď životech, ano, nebo tak nějak... aktivitách, nevím. Mám dát budík? Tak jako jestli ti to... Já bych dal dobře. A vlastně na jak dlouho mám dát budík? Klasických 15 minut, co my jako dáváme, nebo půl minulo hodiny? Minulé půlhodinové a skončilo z toho 1:40, úplně nevím, má smysl, ale tak... Ale... Můžeš se pokusit. Otázka spíše taková, kdy mají naši posluchači si užít ten zvuk příjemný toho budíku, podle kterého se jmenujeme? Dej jim ho tam. A po jaký době? Já bych dal kompromis 20 minut. 20 třeba. Takže našich 20 minut běží, aby jsme po 20 minutách překročili. Dobře, mnohonásobně. Takže mě by zajímalo, jak probíhá tvoje příprava na maturitní zkoušku, protože všechno zatím nasvědčuje tomu, že něco se prostě bude dít, možná se to ještě změní, ale kdo ví, tak jestli se jako připravíš nějak jako prostě konstantně, anebo spíš tak sporadicky, jak to prostě u tebe probíhá? Tak já se a z čeho vlastně maturuješ, bys mohl říct? Jo, já jsem zastánce toho názoru, že příprava na maturitu měla být konstantní 4 roky. De facto vlastně, tak to samozřejmě. De facto 3 roky a potom takový to pořádný vzevrubný opáčko. Takže jako na odborní předměty, když právě teda budu popisovat asi z čeho Vojtěch Šoula maturuje. Maturituje. Ale to je takový hezký slovo jako dveřmama. Maturituje. Kontaktujeme Ústav pro jazyk česky, že chceme zavíst používání slova maturitovat. Ale to se mi líbí. No, tak z čeho maturituju? Je tady ta státní část, čeština, angličtina. Ještě uvažuji, jestli si dám ústní zkoušku nebo ne. Pravděpodobně asi si ji dám.
Protože prostě... Dáš si a z čeho teda? Z obou nebo z ničeho? Já si myslím, že jde jenom z obou dát. Ne. Ne, jde to zvlášť? Můžeš, ano, to nám už tak... říkali, že se nás snažili přesvědčit, že můžeš si to dát buď jo. To, nebo to, tak, nebo tak češtinu se dám určitě, uvidím, jak mě bude štvát téma food and drinks na 15 minut o něm povídat. To je právě tak zbytečný, že jsem velmi rád, že to není třeba dělat. Jako, když takže... ještě se k tomhle právě jako vrátím, ještě minulý rok mi to vlastně přišlo docela logický, byly 4 části ústní maturity, 4 témata. Dneska jako jak mám 15 minut mluvit o tom, co je moje oblíbené jídlo, jaký restaurace navštěvuju, co umím uvařit. Jako to mi přijde trochu nelogický, tenhle krok. I řada pedagogů si na to stěžuje, že vlastně průměrný maturant, jak má na tyhle ty basic témata vlastně nacházet. No, že, jasně, ty tam můžeš opakovat i fráze pořád a pořád dokola. Protože tam nic jako novýho není, ale to je vlastně chyba u maturity. Máš jim ukázat přehled. No, takže teda, abych to dokončil, angličtina, čeština, pravděpodobně si vezmu ještě ústní češtinu. Moje příprava je na to taková, že vlastně jenom těžím z toho, co proběhlo za ty 4 roky. Jako, jasně, občas se jako hlavně v literatuře se ještě tak jako dovzdělávám, že jo, pořád to nějak jako plyne, ale hlavně teďka už se soustředím jenom na ty autory, ze kterých jsem chtěl maturovat a jen tak se jako pročítám letmo, opakuju si vlastně ty děje, protože už jsem řadu knih jsem měl přečtenou v 8. třídě, takže jako už si to za stolik nevybavuju. Dokonce jsme teďka psali test a dokonce jsem si nespomněl na jednu z postav z Kuličky. Naší úžasné a že jich tam je taky 8 a tak jsem si prostě jako nevzpomněl. Jako ani na jednu? Nebo ne, tam bylo jméno nějaký tý hraběnky a bylo, že tam nebylo jasně daný, že to je Kulička. A tam bylo právě poznej podle jména postavy dílo. Jo, a teď tam byla ta hraběnka, já jsem vůbec jako netušil, jako mohlo to být cokoliv. Takže to jsem nevěděl, ale abych teda to dokončil. Tak tohle jsou teda ty státní a pak tady máme ty školní předměty, kde je to filmová tvorba, tam se jako regulérně nic neopakuju, pak je to No a to je teda filmová tvorba jako otázky? Otázky, jenom otázky, potom je... A tak nám nadhoď, ať máme jako takový plastičtější jako pohled na to, jaký třeba typy otázek tam je. Jako tam je třeba, moje oblíbená otázka je vývoj kinematografie a teďka jenom jako ty prostě ty proudy, potom tam je vývoj jako po technické stránce, kdy vlastně máš jako mluvit o tom, na co se natáčelo prvně a jak se to vyvíjelo. Potom tam jsou klasicky osobnosti, potom tam jsou žánry. Je to... A to vás učí Pája Neuwirth. To nás učí Pája Neuwirth. A jak ta výuka probíhá, respektive ti lidé, když prostě tam je maturitní otázka typu, já nevím, třeba Charlie Chaplin, tak jako vědí o něm aspoň něco? Tam jako, to zrovna třeba osobnosti, ono tohle se začalo markantně řešit ve třeťáku, který teda už jsme hodně strávili doma. Tak právě třeba osobnosti, na ty se dělají referáty, aby si ty žáci to prohloubili, že jo. Tam zrovna se mi povedl takový kousek, kdy jsem protestoval proti tomu, aby se dělal referát na Zdeňka Trošku a ano, radši místo toho se udělal na Svěráka nebo na koho, už nevím. Takže právě osobnosti se třeba řeší tímhle tím stylem. Kamery se řeší takovým stylem, že Pája Neuwirth zrovna docela i má sbírku těch starých videokamer, tak si to ukazujeme i v praxi. Je to vlastně takový jako to, co si představuješ pod pojmem filmová tvorba teoreticky. Takže jako dobře. To tam je. A takže to tam máte. Pak tam máme fotografickou, ano, což je de facto to samé v Bledě modrým, kde si teda víc jako opakuju hlavně počátky fotografie, protože tam máš jména v různých směrech, tak abych si zapamatoval vždycky 3 osobnosti, třeba, já nevím, jako třeba z dadaismu a podobně. Takže pictorialisty 3 nám řekni a jedem. William Fox Talbot, to je univerzální odpověď na všechno. No, ale nevím, jestli byl úplně piktorialista. Anglický piktorialismus. Jo, je to možný. To teda nevím, já ho mám zafixovanýho spíše jako s mokrým kolodivým procesem a s kalotypí a... Ne, teda s talbotypí a potom ještě s
tím, že stál u počátku fotografických žánrů, ale že byl piktorialista, to nevím teda. No? No, a potom je tady digitální fotografie a video a tam se střídají takové jako teoretické otázky i s jako praktickými, kdy si vytáhneš otázku a vlastně je tam i nějaká jednoduchá grafická, fotografická nebo filmová praktická část, kdy prostě třeba povídáš o, když se vybavím, třeba retuš pleti, tak mluvíš, kde se využívá retuš, jakože prostě třeba módní fotografie, bla, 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 a potom předvádíš retuš před komisí. Aha, to tady vůbec nemáme, takže to je novinka pro to, mě. To jako, to já mám rád, to je to takový jako, právě jako živý, že vlastně ty si musíš správně rozvrhnout ten čas, že jako tam máš těch 15 minut, co je běžných, normálně u maturity, ale musíš s tím umět pracovat, že když máš náročnější fotografickou úlohu, tak musíš mluvit míň a víc jako makat u počítače, aby se to jako vyrovnalo. No a pak tam je fotografická část, klasicky v ateliéru, kde pak si vytiskneš fotky a obhajuješ si je, nebo natočíš video. To je poslední část. No takže část, ty máš jako, ty máš jako praktickou maturitu v tom, že se to dělá na místě. Jako tam. Ano, ano. Jo, tak to my máme právě všechno jinak, takže to mě zmátlo. Jo, jasný. Ale to je ještě jako oddělená část, to je ještě jako další, to je prostě ta praktická, že tohle jsou ty tři předměty, z toho i tam se dělá na počítači a potom se dělá celý den v ateliéru. A to je poslední část. A to je, vlastně je to docela nuda. Nuda. No tak já řeknu, co mám. Já, když už jsme to takhle se teda rozhodli fázovat prostě kategorizovat. Tak já teda maturuju ze to město technologie, fotografie a filmů. To je v podstatě u vás filmová tvorba, fotografická tvorba dohromady. Takže je to prostě 24 otázek a je tam historie kinematografie, historie fotografie a potom teorie fotografie a filmu. Je prostě v podstatě to stejný, co jsi říkal. A potom máme dějiny výtvarné kultury, což je prostě vývoj výtvarného umění, takže od Egypta prostě přes renesanci až... Tak týhletý kulce jsme se vyhli. Ta byla vždycky jen jako okrajově zmíněná ve fotografii. Ale já jsem se v tom našel docela zájem svůj, takže jsem si prohluboval různě znalosti, mám knihy nakoupený různý z antikvariátu, takže to mě docela začalo bavit, to znamená u nás taky nudio, no a potom další jakoby tou čtenou, nebo jak se to říká, profilová... Ústní, tak. Ústní. Další tou ústní částí je vlastně obhajoba té maturitní práce, protože my díky bohu, to jsem teda strašně rád, nemusíme nic tvořit na místě, ale v ateliéru, já to prostě nenávidím, ale představíme prostě dílo, na kterém se pracuje třeba půl roku nebo rok. A to si potom akorát obhájíš. Můžeš nám takže už jako... dát takovej jako teaser na tvojí práci? Teaser na mojí protože, práci. Protože jakoby vím, z počátku, když jsme nastoupili na naše škole, tak jsem byli takový hodně, hodně aktivní a hodně zapálení, než vlastně ty naši spolužáci z nás vysáli ten život a tu aktivitu. Tak jsme hodně natáčeli. Natáčeli jsme i pro tebe, nebo spolupracovali jsme spolu na tvých klauzurních filmech nebo pracech. Vím, že vlastně jsi už od toho odstoupil, protože to je mnoho práce pro nic. Přesně. Takže hlavně po našem úžasném projektu, kde byli zapojeni jiní lidé a ty nás naučili, že nesmíme zapojovat jiný lidi. Takže hádám, že jsi si vybral fotografickou práci, už jsme takhle, zase to působí, že se vůbec nebavíme. Já vím, že jsi si vybral fotografickou práci, už jsme se i bavili, co to je za fotografickou práci, ale ať ty lidi si z toho můžou taky vzít, co jsi vlastně vybral. Ano, no tak já jsem si jako vybral dokumentární soubor, v podstatě takový jeden z těch typů, je dokumentární soubor, a je to zkrátka rok a půl mapuju prostě svůj život, myšlenky prostě, všechno možný, a to tam jako zaznamenávám, vztahy prostě, vývoj, politiky, blablabla, bla, bla, všechno to tam jako nějakou krajově je, a doplňuju to takovýma textama, introspektivníma a různýma prostě textama, no má to asi 250 stránek, a teď to budu tisknout, čehož se bojím skrz to, že prostě tomu nerozumím, takže aby to nevyšlo nějak hnusně a teď prostě všichni mi říkají, jako že musíš si tam nastavit tady tohle a potom jim říct, aby to vytiskli takhle a prostě nejsem technik,
jak jsme se bavili, já prostě jsem ten člověk, co volá na technické podpory a teď já si to tady mám jako zvládnout, takže s tím trošku bojuji, no ale zároveň už jsem ve finálové novince, takže potom ti jednu knihu daruji z těch vítězů. Tak to já právě, jako jak promluvil o tom vlastně, co všechno to čítá, já jsem si myslel, že to je pouhej jako fotodeník, tak ne, právě ne, jako jsem na to velmi zvědav. Ale jako moje učitelka je z toho nadšená. No tak já si myslím, že kdo by nebyl nadšený, že konečně jeden člověk tady vykonává práci. No, jako by tu práci tam vykonává víc lidí, ale ona je nějak jako nadšená a já zase to máme tak jako vzájemně, že se jako vlastně vzájemně jsme nadšený ze sebe, jako, co ten druhý dělá, nebo prostě jak smýšlí a tak. Takže jsme se tak jako našli, takže ona mi s tím jako hodně prostě pomáhala a říkala, že prostě popíš to přijde jako fakt dobrý, což ona je taková, že to jako, když, že to řekne, když to fakt jako myslí. Takže on, většina z těch lidí, protože ona vlastně patří mezi ty pedagogy a já jsem tomu prostě nikdy nevěřil, říkám jsem, to je prostě mýtus. Že prostě to je pedagog, který tě dokáže ovlivnit jako nějakým výrazným způsobem a to prostě ona je. Takže ona ovlivnila ne mě, ale i ty další spolužáky, který pod jako tím, pod tím, že ona nás jako vedla, tvoří výrazně jinak než dřív, než při těch jiných pedagozích, ale zase jako pořád, já jsem ti některé ty práce posílal, byli, viděl. Měla být takže takhle, punc kvality jsme jí dali v ten moment, kdy jsme jí chtěli na naší souboru umění. Prostě. No, takže ty to bohužel prostě viděl, já to sleduju pořád a samozřejmě jako snažím se to třeba komentovat těm lidem jako konstruktivně, že třeba říct, hele, jako tohle prostě vůbec nemá smysl, tak to předělej, ale prostě oni to jako nevidí. To je prostě ústřední problém, že oni si a jako... A oni si myslí, že to je dobrý, jo. To už prostě je potom jako blbý, no. To nezmůžeš, takže ale já rád poradím, ono spoustukrát lidi na to pak přijdou. Věřím v to. Já to doufám, no, ale jako jsou tam jako by lidi, kteří by chtěli, aby to bylo dobrý a já vidím, že to dobrý není. Nebo jsou tam lidi, kteří by chtěli, aby to bylo dobrý a já vím, že to bude dobrý, pokud se na vyseru. A potom jsou tam lidi typu Doom, o kterém už tady dneska byla řeč, kteří ani nechcou, aby to prostě nejvíc, aby to vůbec nebylo. No, až už to bude tak, aby to bylo, prostě, aby hlavně odmaturovalo. Takže jako tam se to dělí. Ale jako vzniknou tam podle mě i dobrý věci, to ti pak... To je dobře, to je rozhodně jako, víte nás, ale naše velká záliba, když jsme nastoupili na naše školy, tak bylo vysmívat se pracím těch starších studentů. Tak hlavně jako, když se jich eliminuje co nejvíc těch špatných prací, tak je to jenom dobře. Ale mě ta učitelka řekla k tomu mýmu, to se musím pochválit, že by to přijala i jako bakalářskou práci na vysoké škole, ona učí jako i na vysoké škole, takže jsem by to tak jako z toho měl dojem, že to bude asi fakt. Tak to je asi dobře. Takže to ti potom odměním někdy v květnu, až to asi bude vytištěný, nebo možná už v dubnu, jedním výtiskem a tím to pro mě bude v podstatě ukončený, protože obhájit prostě to, jako co to no, jasně, je, no. Prostě prostě jim o tom řeknu, takže já se akorát... Tak prostě počkej, já myslím, že ono, já jim řeknu, tak ono to vychází z naší povahy rádi mluvit před lidma, kdybys no. byl rozklepaný introvert, tak by to vlastně byla ta úplně nejhorší část ze všeho. No jasně, proto jako mluvím o tom, že to skládáme my dva, který naštěstí nejsme v rozklepaný introverti, takže si myslím, že jak u tebe, tak u mě prostě jakoby maturitní zkouška prostě je dialog. Ano, a to s je... S tím my problém nemáme, ono... takže proto se toho nebojím, že bychom jako snad... On je to i o tom, že třeba jako když byl kreten 4 roky na ty učitele a oni tě nesnáší, tak by ta zkouška byla taky úplně o něčem jiným, jenže pochybuju, že my dva jsme si zrovna někdy zanevřeli na učitele, nebo že oni zanevřeli na nás. Právě, takže jako to si myslím, že vůbec jako není, že bychom se něčeho obávali, já se na to spíš těším. Já se příjemně těším na tu maturitu, že to bude taková jako výzva, že to bude takový jiný, že vlastně... Teď ne. Tik. Ano, tady jsem co děje. A to se tak stává. No, to se stává, takže chodí lidé a říkají na dveře. Že prostě jako bude to určitý druh výzvy a bude to takový jako něco novýho a takový předěl zajímavý. Je to asi prostě, jsem rád, že to nějakým způsobem proběhne. Nebo vlastně, no hele, jako... i kdyby
Je to už za 3 měsíce. I kdyby to jako proběhla ta úřední, tak vlastně i za to jsem rád, protože to taky ještě nikdo neměl u nás. Že by se byly takový ty jako první. No, je to celá zajímavá situace, ale chtěl jsem mluvit o tom, jak tě dokáže ovlivnit ten pedagog, tak mi se přitom vybavili hned jako dva naši pedagogové u nás na škole. A to pan profesor, víš, který potkáváme ho různě. Ano, a vlastně on mě taky dost v tomhle ovlivnil, když jsem s ním dělal někdy ve druháku rozhovor do našeho dokumentu a on byl tak strašně z toho deprimovaný, tak vlastně mě to ovlivnilo jako tím stylem, že vlastně ať se člověk snaží, jak chce, tak vlastně ten svět jde tak strašně do řitě, když on to jako ze svých jako 70 let jako vidí, jak se to vlastně obzvlášť to naše řemeslo jako poslalo úplně jako prostě degradovalo. Vlastně už za A filmaři a nebo celkově jako vizuální umělci nemají takový jako ne obdiv, ale takovou jako vážnost, jako měli před 30 lety, protože ta technika šla tak moc dopředu, že dneska může být vizuální tvůrce kdokoliv. Protože i prostě tím, s dobrým mobilem dokáže se vyrovnat lidem, co se tomu věnujou jako tomu řemeslu. Takže vlastně vidí jen tu degradaci, tak to je vlastně pravda, že mě taky dost zasáhlo na duši, že se jako občas jako tak jako řeknu a má to jako takovej smysl, když za každou vteřinu vznikne několik tisíc fotek, tak je to vlastně už strašně těžký být za A inovativní, za B být vlastně vůbec vidět. To už no je... prostě jako je zjednodušeně řečeno, prostě digitální fotografie degradovala. Ano. Takhle. Posunula ji do zajímavých rovin, ale degradovala. Dobrý nese něco ano. Špatný a tady ten jako ty zápory jsou výrazný. No. Vlastně jsem ale teďka četl jeden rozhovor s někým z Lajky, nevím, myslím, že z Lajky nebo z Hasselbladu, kdy vlastně to jsou prémiový fotoaparáty, který má jako hrstka lidí po celém světě, protože jejich cena dosahuje většinou několik milionů, tak vlastně říkají to, že se navrátí ta doba, kdy vlastně foťák bude vzácnou, že vlastně všechny foťáky teďka zdražejí a nebudou se vyrábět takový ty nízký třídy těch foťáků a budou si držet tu velkou hodnotu a mít foťák bude zase znamenat být fotograf. Ale fotit... Na základě jakých dat, které no, protože nemá cenu jako teďka vyrábět jako levný foťáky, protože kdejaký mobil, že nekoupíš si foťák za 20 a mobil za 20, když ten mobil za 20 fotí stejně jak ten foťák za 20. Pro takový ty rodinný až lehce, než jako lehce profesionální účely. Takže prostě vidí tu cestu v tom, že výrobce jako Canon, Nikon a Sony de facto už nebudou zbytečně vyrábět přístroje pod třeba 30 tisíc, protože do té cenovky se vyrovnají mobily, protože o to už prostě není zájem. Ten jako trh spadnul za posledních 10 let o nějakých, jsem četl o nějakých 70%. Což prostě je pravda, protože proč by někdo měl svůj kompaktík Olympus Digital Camera nebo z Lidlu jako náš peca, když vlastně může mít, když vlastně má v kapse ten mobil, co to vyfotí stejně, když nad tím nepřemýšlí. Takže zase... Tak uvidíme, zda se vyplní, bylo by to zajímavý. Bylo by to vlastně fair vůči lidem, aspoň jako vlastně vůči těm fotografům, co se tomu věnují naplno. Že by to zase trošku se vrátila ta éra toho, že vlastně mít foťák něco znamená. Dobře. Jo, náš úžasný zvuk. To tomu dalo opravdu tečku. Tady naše rozprávě. Dobře, tak co jsme ještě chtěli probrat? My jsme nechtěli jako mluvit vlastně o maturitě, my se chtěli vlastně mluvit jako o voku. My vlastně nevíme, co bude v létě. A nehovoříme jako po epidemiologické stránce, ale spíš vlastně mluvíme o našich projektech. Protože vlastně poslední podcast, co vyšel, nebo teďka vyšel ten v karanténě, ale ten předchozí normální, co byl 30. podcast, tak jsme tam mluvili o tom, jak vlastně léto bude super, že bude svoboda a všechny tyhle ty věci. A mě z toho hlava zaujalo stanovisko, že to spíš nebude.
My vlastně nevíme zatím, jak to finálně dopadlo, jaký je ten finální verdikt, ale vypadá to, že naše velkolepé akce se bez podpory města neuskuteční, nebo minimálně ne v takový výši, a jaký byly plánovaný. Každopádně to finální stanovisko ještě neznáme. Ještě neznáme. Včera mělo být rozhodnuto, včera, dokonce jsem teda jako slyšel interní informaci, že teda, jakože vlastně... ta rada rozdělala ty peníze, víme rozhodně, že naše největší akce, co měla být Art Park, nedostala, nebude financovaná městem, ale paní primátorka se jí teda zastala, vylesala se, proč jsme to teda nedostali, když tam zbyly peníze. Rada s tím teda souhlasila, ale vlastně komise už se k tomu nevracela. Dobře, takže, zajímavá zpráva. Jako, vlastně jako byli jsme jako podpořeni, ale vlastně úplně to nemělo žádný efekt. Dobrá. Tak no, jo, takže situace je taková, že vlastně nemáme moc financí, nebo nemáme prakticky žádný finance pro naše projekty. Je to prostě pravda, možná umělci v ulicích budou podpořeni, to dosud nevíme, protože je kolem toho takový jako informační balast a jsme z toho sami zmateni, takže možná ti budou podpořeni, ale tam nevíme, jak to teda bude vycházet a možná se nám podaří získat ještě z jiného zdroje nějaký peníze, ale víceméně teda můžeme říct, že jestli jste se těšili na nějakou velkou akci VOKA, tak my jsme se taky těšili, ale... Ale hold, prostě nejsme vykořisťovatelé, abychom tam zvali ty umělce zadarmo. No, hlavně i kdybychom je tam pozvali, tak vlastně bychom neměli moc peněz na zajištění vlastně po technické stránce třeba nějakých prostor. Taky, že, taky. No, takže to jako, prostě je to jedno s druhým, takže je to bohužel, něco, takhle, ale něco málo bude. Bude to takový návrat ke kořenům. Návrat ke kořenům a my potom odcestujeme na naší vysoké škole, pokud a pak pak už vůbec nikdo neví vlastně, nikdo neví ani co bude po říjnových volbách. To bylo taky dobrý, no. O tom jsme se bavili, takže to by se nenavracel. Nezměnil jsi nějaký politický názor za těch... za hodinu, ne. Jako, sice se mi líbila teďka ta osmdesátková nálada venku, ale komunisty opravdu volit nebudu proto. Takže nezměnil jsem. To znamená, co dál tady ještě máme v našem seznamu témat, který jsme chtěli probrat. Pak tady máme projekt, na který jsem se neuvěřitelně těšil, byl jsem strašně rád, že už vyšel druhý díl Zpovědnice umělce, který byl venku asi půl hodiny. Já jsem mezi tím stihl zlídnout. A pak jsem dostal telefonát, že ho musím stáhnout. Takže abych to doplnil, tu historku, my jsme s Adelou Vašíčkovou nahrávali díl Zpovědnice umělce podcastu, kde se ptáme na tři zásadní témata, a to je sex, to je rodina, a to je, nebo rodina to není možná, sex, ne, je to tvorba, sex a kariéra. A kariéra. No a ta část sexu se rodičům Adele Vašíčkové nelíbila. Já si nemyslím, že to bylo jenom sex, že to bude víc věcí. Že podcast se rodičům. Právě, že my jsme ve všech těch tématech jsme se nějak jako opírali o různý věci a jakoby oficiálně se jim nelíbilo to, jak vlastně mluví o rodině. Takže tam třeba řešila některé jako interní věci o nějakém úmrtí, a že nebudu teďka jako vlastně prozradit všechno, co bylo v tom podcastu, protože by se musel zabanovat i tenhle. Takže já myslím, že tam bude jako víc věcí napříč částmi, protože tam právě mluvila, že něco se stalo v rodině a proto změnila názor na něco. Víš určitě, co ti myslím. Takže... Dobře, no, tak prostě to se stalo, takže to někdy vyjde v nějaké... Vyjde v cenzurovaný verzi, kdy... Ano, pracuje se na cenzuře, kdy vlastně dostanou... Už takhle tam byly střihy, už takhle tam byly vypípnutý věk něčeho, co Adela udělala, a byl tam jedna část, asi 30 sekund vystřižených, abyste si neudělali o Adele mylný obrázek. Takže už teď tam byla vlastně lehká cenzura, vypadá to, že tam bude teda mnohem tvrdší cenzura, což vlastně úplně jakoby ničí ten koncept toho, že vy jste měli prostřednictvím tohle rozhovoru
poznat, prostě ano, prostoupit, právě, on se vám tam měl vyspovídat právě z toho všeho, bohužel. Minimálně díly se mnou a s tebou jsou zcela upřímný. Můj díl už můžete vidět, ten už je na YouTube, Jakubův díl přijde. Teďka vyšel několikátýho, 14 dní potom, co prvně vyšel Adele Vašíčkové, nebo 4 týdny potom jim. No, takhle. A teď si to přepočítejte. Takže dobrý, to znamená, to se prostě stalo. My to znamená, ještě můžeme jako viděli, právě, jste šťastní. Někdo to viděl, už tam byly nějaký lajky, dokonce přibyly i během toho, co to bylo venku, nějaký odběratele, takže to bylo docela jako milý. Tak jsem se obral, jako byl takový jako příjemně. Byla rodička, Vašičko, aby jim nic už příště neuniklo. Tak jsem byl právě tak jako příjemně jako naladěný z toho, že teď ta jako doba je taková těžká, že ani my jsme nenahrávali podcasty, ale tak aspoň něco už konečně vyšlo, tak rychle to skončilo. Ovšem, ještě před karanténou jsme natočili díl s Pavlínou Policarovou, který už je v procesu a ten snad moc cenzurovaný ani nebude. Doufám v to. Zatím to tak jako vypadá. Tak to se můžete těšit. Díky rychlosti odepisování Pavlíny Policarové vlastně to vyjde dřív, než ona stihne odpovědět. Stihne cokoliv, dobře. Tak to je dobrá taktika, si myslím. Ještě něco máme z našich projektů, co ještě, bychom chtěli tady. Já bych ještě predikoval jeden projekt, co bych byl rád, kdyby vlastně vznikl a vyšel, který už jsme tak jako rychle chtěli vypálit někdy před týdnem. To vůbec nevím, co bylo. Jo, už vím. No, a možná bych o tom teďka se tak jako pohovořil. Pohovoř? Protože když o tom jako pohovoříme, tak vlastně budeme tak jako trošku jako drženi námi samými v šachu, abychom to vydali. Dobře, ale, tak jo. My máme už ani nevím kolik let natočený záběry z naší urbexové éry a přišlo nám jako hrozně líto je vlastně mít jenom natočený, protože máme oficiálně roztočený dvě série. No. Jedna z ciziny a jedna z Čech. Ale díky tomu, jak to teďka vypadá, tak my se nedostaneme ani jako z Jihlavy, tak je asi lehce naivní si myslet, že natočíme další urbexy. Takže pravděpodobně jsme vymysleli novou sérii. Podělíš se s námi o název? Ty jsi byl autorem. Bych si ho pamatoval, já ti ho rád řeknu. Aha, ale tak je to Vokův slovník naučný et. Aha, ano, et. Et, což je velmi důležitá koncovka, část, zkratka, co je spojená s touto sérií, protože je to další naše edukativní série vlastně. Tam je zajímavý, že et může sloužit jako prostě editor, ale zároveň jako edukativní. No jo. Objevil jsi to tam, já ne. Je to nádherný, je to neplánovaně. Velice neplánovaně. Takže má to prostě několik vrstev ten název v podstatě, no. Je tam kulturní reference, je tam dvojí význam těch slov, je to prostě propracované. Jsem na nás hrdej. Název se poved a záběry jsou taky pěkný. Právě. A záběry budou vlastně doplněný něčím, co ještě není úplně. Co není, začíná to jako vznikat, ale i to, co málo vzniklo, tak se mi líbí. Je to vlastně takový jako svěží vítr, protože tohle tady ještě nebylo. Je to zajímavá práce se slovy a je to prostě Vokův slovník naučný, takže na to se můžete těšit. Myslím, že by to podle mých propočtů mělo vzniknout, být vydáno dřív než tenhle podcast, nebo ne, nebo jo, těžko říct. Já se v těle těch mých časových rovinách dost často ztrácím, takže se omlouvám. Ovšem. Je to až takový Christopher Nolan prostě v životě tvým, ty prostupuješ různě, prostě teď něco bylo, něco bude, něco ještě jde změnit, něco už nejde, něco odzadu, memento. Já bych prostě to ovšem uzavřel, že je k tomu jednoduchý klíč, stačí následovat na našem Instagramu @vokotečka.art a tam i díky naší social media manažerce se můžete dozvědět vždycky včas, kdy co vychází. Co kdy je? Abyste byli zmatení, protože právě my jsme zmatení, ještě ta naše role youtuberů je vlastně vysoce špatně uchopena, takže my se velice omlouváme. Rozhodně se můžete těšit na návrat série Najít dno. No, rozhodně ano. Jako chceme si se k tomu vrátit, až to bude možno, a těšíme se na vysoké školy.
A možná i díky tomu, že když se vrátím k těm volbám, že už pomalu, ale jistě prochází volební zákon, tak se pravděpodobně i vznikne série k volbám. Je to tak? Což teda takže jako je série, na kterou se velmi těším, a jestli ji nenatočíme, tak nám to budou velmi, ale velmi vyčítat. Potom až za 4 roky zase, hele, takže to teď tak, nebo za 4 roky. Teď nebo za 4 roky, anebo se tím budeme moc rozloučit s komunálem. Že vlastně se tak jako, to bude tak že příští rok jsou komunální, tak se budeme tak jako ještě mít jako v paměti vlastně, co tady je za lidi, tak bychom se tím i mohli všechny pomluvit a odjet. Odjet. No, my ale odjedeme už tenhle. No to jo, ale tak to ještě ten rok si to udržíme, obzvlášť, že věřím, že minimálně první semestr zimní bude ještě online, takže vlastně moc se toho ani nestane. Ale to je jedno. To jsou tyhle ty série. Blíží se druhá... Divadlo nic nehraje. Hele, divadlo, rád bych vás pozval na už vlastně... Nevím ani co, protože vlastně i díky tomu... Na nic, jako... Na nic. Je to úplně jako v prdeli, no. Doufám vlastně, že v létě budou nějaký protesty milionů chvilek, aby jsme aspoň někde vylezli na pódium. By nás někdo taky viděl zase. No, takže to je asi jediná šance. Nebo musíme vymyslet nějaký náš adekvátní protest třeba proti pití mléka z průhledných sklenic. Pokud je to udělá dobře, klidně se připojím, ale hlavní řeč nechám na tobě. Já se píšu petici, budu... Dobře. Dobře, tak to jsme jim teda shrnuli, co tak chystáme. Prostě podcasty pořád. Povídáme si každý. Vypadá to, že si budeme povídat dál, asi i online, protože vlastně nás to prostředí docela baví. Je to zajímavý. Asi nás to omrzí, ale teďka je to určitě něco novýho, takže zatím to tak budeme držet. No, co dál? Co dál? Děje se ještě něco s Vokem, ale sledujte nás na Instagramu, tam když se něco bude dít, tak se to aspoň dozvíte. Teď jsem komentoval náš... Viděl jsem. Něco jsem tam ano, psal. Já jsem to hnedka využil. Já jsem to zase tam napsal. Já tam vždycky akorát prohlížím storička, když má Voko, jinak mě to nezajímá. Takže tam vždycky přijdu, vidím tam, že to tam svítí, tak se podívám, zpravidla okomentuji. Tento přístup velice chválíme. No. Je to vlastně zajímavá věda tyhle ty sociální sítě, protože jsem si prohlížel jsem si naše dosahy, jak se ty příspěvky, a srovnával jsem to ještě i s mým fotografickým účtem, a je to, zase se tady jako ukazuje to, že musíš být na sociálních sítích sociální, musíš tam vystupovat co nejvíc jako ksichty, co nejvíc jako člověk, protože to má hold Zuckerberg asi rád, protože tak to funguje na platformě Instagram i Facebook, což jsou jako hezky pod správou Zuckerberga, a to je klíč k úspěchu. Druhý klíč k úspěchu je narvat do toho co nejvíc peněz. No tak jak teda vypadají ty naše dosahy? Naše dosahy jsou hrozný. Úplně příšerný, úplně jako, až mi z toho bylo zle, ale když jsem to právě srovnal s tím jakoby účtem, kde vystupují ksichty, takže prostě tak to hold je. A to je stejná, když to jakoby řeknu takhle. Máme na našem účtu nějakých 160 sledujících, z toho ten příspěvek, když ho vydáme, se dostane třeba k 80 až 120, že ho vidí z těch 160, což už jako 80 je polovina, to je fakt šílený. A zareaguje na to třeba nějakých 10 až třeba 30, 40, 50, když to jako hodně jde, když tam jsou ty ksichty. Já tam vždycky jednou za týden olajkuju všechno, co tam bylo. Takže jako to jsou dosahy na Voku. Když se to srovnám s těma, s účtem, kde mám nějakých 200 sledujících, což je nárůst o nějakých 40 třeba, tak tam ty dosahy se pohybují kolem 160 až třeba těch 200, občas ten dosah vlastně je i vyšší než můj účet, že tam je třeba 250, což prostě jde.
Nejlepší moje příspěvky tam mají třeba 800, 900 dosah, což je několikanásobně převyšující ten počet sledů, jak už jsme se takhle o tom bavili. No a to je spojený s tím, že ty prostě tam jsou ksichty. Vyfotografuješ nějakou prostě dívku, ano. A potom ji tam označíš a ano. Ona to a to jsou ksichty a algoritmus to právě má rád, takže ten příspěvek zobrazí více uživatelům. Jednoduchý. To my máme tak hezký ksicht, jak se nepropaguje. No, my je tam nepropagujeme, tam plácem vždycky nějaký hezký plakát a to se algoritmu nelíbí. Takže jako to je vtipný. Ale řešil jsem to s mojí známou marketačkou, vlastně, protože v marketingu se musí tím vždycky zabývat, aby jako ten algoritmus dokázali okecat, aby jim to fungovalo. Řešení jsou peníze, druhý řešení je třeba na Facebooku, kdyby jsme se tam chtěli vrátit. Tak, velký návrat tak, na Facebook. Dosah, co jsme tam dělali? Dosah facebookových stránek zvýší, když ta stránka se vytvoří skupinu. Když prostě, kdyby se vzalo, kdyby právě třeba, nevím, město Jihlava chtělo pobůstit svůj Facebook, tak by měli si založit svůj vlastní diskuzní skupinu, kam, kde by mohli třeba, nevím, když to nadhodím k tomu městu, by vždycky třeba lidé mohli psát, co občané, se jim líbí, prostě co se jim nelíbí. Kašnu, ano, tady v parku. Přesně tak. A tohle by udělali, tak algoritmus jim okamžitě tu jejich stránku začne zvýhodňovat a poletějí nahoru. Boko by mohlo si udělat diskuzní skupinu Nevolte Zemana a pochvalte nám představení. Mohli bysme. Názvem by táhla, podle mě. Jo, jako ten název se mi líbí, jako na ten jsem hrdej, nechám se ho zapsat. Ale vytetovat možná. Vytetovat, jo, to je na čelo nejlíp, aby to byla jasná zpráva. Na Instagramu to funguje jinak, tam zase zvýhodňují profily, prostě osobní profil. Když jsi osobní profil, tak přesně děláš to, co říkal ty, reaguješ na storíčka, komentuješ fotky a lajkuješ. A ještě se tam dají ukládat příspěvky jako na později. A když prostě tohle to děláš, co dělá prostě většina lidí, k tomu Instagram slouží, tak ten profil zvýhodňuje. Když seš právě jako takhle business stránka, co tam jde hodit jenom příspěvky, takže nelajkuje, nekomentuje, neukládá, nekouká se na storyčko, tak prostě toho stáhne dolů, aby si zaplatil. Ale musím nás pochválit, pořád máme lepší dosah než Dioty Hlava. To si myslím, že... Což je úspěch. Životní úspěch. Jako, napíšu si to do životopisu. Musím si to i jako... musím se ještě rejpnout i vlastně jako od vlastních řad. Máme větší dosah, než mají Piráti na Vysočině. A jako docela to markantně. To už něco značí. To už je jako hodně drsný. Takže jako, nejsme nejhorší. Nejlepší to není, ale tak co my s tím asi uděláme. Zlatá střední cesta, kdo by si právě. Spíval. Takže když vás něco zajímá, tak běžte na náš Instagram, podpoříte tím náš dosah, my budeme šťastní a přitom si něco rozvíjte. Já bych tady opět propagoval myšlenku, že když nám lidé napíší, tak je máme radši. Takže prostě, když nám někdo něco cokoliv napíše, ano, napište nám, že by něco chtěl vidět, nebo že něco viděl, nebo že... prostě cokoliv vidět, my jsme zoufalí, my právě okamžitě odepisujeme, nám to blikne a jedeme na vás. Prostě Adam dostal, se ozval, že zvažuje vysoké školy ke studiu. Ano, když prostě my se málem jako odpálili ohňostroj, kdyby se mohli vyjít ven a měli jsme rádi ohňostroj. Ani jednou, bohužel, pravdou. Přesně tak, právě ohňostroj nechci a ven nemůžu, nebo můžu. Tak nebo teď už jo, ale tehdy jsme tvrdě dodržovali, když nám odepsal. Takže ano, prostě lidé nám občas něco napíší a my jásáme. My opravdu jsme šťastní i z toho mála. Je to v podstatě děsivý, jak nám taková věc dělá radost. Ale zároveň jako tím ukazem tu naši lidskou stránku. Že opravdu jako za tím business účtem jsme my dva. Tvrdý business, ale prostě v duši. V duši prostě lidé pro. Humanisti, dobře. Tak jo, takže to jsme jim to shrnuli, takhle, co se chystalo a už se to nechystá. Já bych tady ještě měl poslední věc, co by se mohla chystat. My se to řešili už s naší social media manažerkou, že by to byl zajímavý koncept. Jak my se teďka tady jako krásně bavíme, tak nás se social media manažerkou napadlo, že až by se nám to hodilo, že by se udělali ještě jako live stream, abychom se takhle právě mohli pobavit s lidma. A teď se tam někdo připojí, jo?
Podle naší rešerše, co jsme si dělali, tak by se tam někdo připojil. Minimálně Adam... Takže ano, ale pokud se nepřipojí Adam Dostál, já odcházím. Minimálně Adam Dostál nám sdělil, že když to bude ve všední den po 5. hodině, tak nemá problém se připojit, a když to bude o víkendu, tak kdykoliv. A jdem na Clubhouse, ne? Tak ne, budeme klasicky na našem oblíbeném YouTube streamovat, jako jsme streamovali Dobře. Divadla. Takže jako to možná nás tak výhledově někdy čeká, obzvlášť dokud budeme v karanténě, tak se budeme kopat do zadku. Tak jak prostě říkám, podmiňuju to účastí Adama Dostál. Adam Dostál bude tam, přitáhneme ho za virtuální flígr. Dobře, a ještě my jsme součástí tohohle z toho dílu. Mělo být, že my si navzájem sdělíme jednu podstatnou informaci. Ale tuto podstatnou informaci já bych se dal poznělce. Taky tam teďka dáme. Voku zvoní budík. Voku zvoní budík. Uplynulo několik minut, pro vás to byla sekunda. Vojtěch Šoula prožil konfrontaci se svojí maminkou, bavili se o pravidlech a teď je zpátky. Bylo to výživné. A to já jsem to celý slyšel. A to jsem šel jenom pro sklenici vody. A takhle to dopadá. Takhle to dopadlo. Prostě ty rozhovory s rodiči takhle vždycky jsou. Já ti řeknu, nebo sdělím ti zajímavou informaci. Já jsem původně chtěl najít nějakou informaci zajímavou z letošního března, ale nezdařilo se mi, nic mě nezaujalo. Aha. Takže já ti řeknu informaci z března 2012, jo, a připrav se, je to opravdu pecka, ale zároveň se to pojí i s potom mojí osobní otázkou, úplně ne. Je to na webu třinecko.cz, jo. Městský úřad Třinec, odbor sociálních věcí, srdečně zve všechny seniory a osoby se zdravotním znevýhodněním do klubu seniorů na Usově ulici v Třinci. A probíhá tam, teda před 8 lety probíhal v březnu, kurz angličtiny pro začátečníky, ale mimo jiné tam probíhá taky jiný kurz. A to je pod vedením inženýrky Martiny Hermanové. A je to kurz techniky dekupáž, ubrousková technika. Jo. A potom tam ještě mají kurz pletení košíků z papíru pod vedením Jany Folvarčne. Máte možnost vyrobit sobě i svým blízkým něco pro radost, ale hlavně strávit dopoledne v příjemném prostředí. Takže prostě před 8 lety v Třinci začaly tady tyhle ty monumentální kurzy. A mě by zajímalo, jestli bys na nějaký kurz tady těchhle z těch jako, nebo prostě jestli bys šel na nějaký kurz, by mě jako zajímalo čehokoliv. Protože já jsem třeba nikdy na žádném kurzu jako nebyl, tak by mě vlastně zajímalo, jak na to pohlížíš, jestli třeba o něčem uvažuješ. Já jsem si říkal, že bych zkusil třeba kurz té francouzštiny, abych se teda posunul někam jako dál než Duolingo a studování učebnice, tak jestli by ses jako dokázal sebe představit na nějakým kurzu, případně na jakým samozřejmě. Fotografie to nepotřebuješ to je, asi. To je dobrá to jako otázka. A jestli vlastně... prostě je nějaká oblast, kde by ses chtěl dovzdělat, ale zároveň seš si vědom toho, že prostě sám to jako nezvládne. Já bych jako rozhodně si rád jako třeba prohloubil nějaký jazyky a podobně. To, kolik jazyků umíš tolikrát si člověkem. Ale... Je to tak? Karel Havlíček umí asi 4 nebo kolik? Ale je tady jako takový to, že vlastně já mám nějaký jako odpor ke kurzu, nebo nikdy mě jako nezaujala nějaký organizátor kurzu natolik, abych se do nich jako přihlásil, protože nevím, občas jako mám za jako trochu pochybnosti o těch lidech, co tam vlastně vyučují, že vlastně když vyučuju na kurzu, tak vlastně proč bych teda když to umím, tak proč bych to neučil na univerzitě nebo na škole, takže to je takový, asi jsem se nikdy nesetkal s kurzem, co by mě jako opravdu zaujal, abych se do něj přihlásil. Jo, to se asi nikdy nestalo. Nestalo. Možná bych se jako do nějakých jako třeba, to by mě docela zajímalo, to je pravda, to možná bych někdy zkusil, kurz kreativního psaní, že by mě hrozně zajímalo, jak to jako probíhá, jestli řeknou, pište z toho, co cítíte a takhle, to by mě jako docela zajímalo. Ale... Jako podle mě tam prostě dají nějaký námět a říkají tomu, jako, že teda seš tu chvíli kreativní. No. To je jako jediná věc.
Může být zajímavý, ale asi by to nemám vůbec potřebu. Jako asi to jako nemyslím, si to dokážu živě představit, jako jak to probíhá. Nemyslím si, že by třeba Samuel Beckett získal cenu za literaturu jenom proto, že se zúčastnil kurzu kreativního psaní. Nebo... Asi úplně ne. Já mám pro tebe zajímavost ze světa přírodovědy, přírodopisu, biologie. Ještě nějaký synonymum. Už asi nenajdem. Života na Zemi. Dobře, dostal jsem se k tomu z toho důvodu, že jsem teda, jak už jsme se bavili, že už nepoužívám Facebook, tak to bylo právě v momentu, kdy jsem se přihlásil na Facebook v prohlížeči, kdy jsem ti potřeboval něco poslat, nějakou úschovnu nebo něco, a objevil jsem se ve skupině Zemanovců. A objevil jsem tam článek o Vlasovcovi mízním. Což je takový tvoreček, já ti ho takhle ukážu. Dobře, a ten Vlasovec nemá, má nebo nemá spojitost s těmi ruskými Vlasovci? No, já, ne. Naště to tam naštěstí nebylo jako v tomhletom stylu použito. A já jsem na to jen tak jako narazil, že tam jako řešili, že něco takového je v respirátorech, ale nevěnoval jsem tomu pozornost. Ten jsem ti to poslal a pak jsem vypl Facebook a konec. Jenže pak já jsem... už si to vůbec nevybavu. No ne, tohle jsem ti neposlal, já jsem poslal nějaký jako úschovnu nebo něco. Jenže pak za pár dní jsem zase zavítal na Facebook a zase tam řešili Vlasovce mízního. A já si říkám, co s tím Vlasovcem mízním, neboli parazitické hlístici, co na tom je? Takže jsi vyrazil do knihovny Akademie věd. Takže jsem vyrazil na Wikipedii, otevřenou encyklopedii. Teda prvně jsem si přečetl články vlastně, co o tom míní čeští vlastenci. To je na tom to nejvýživnějším. Protože pak ti přečtu tady o Vlasovcovi a řekneš si zlatý Vlasovci z Ruska. Nebo z Ukrajiny. Oni tam řešili to, že vzali respirátor, otevřeli respirátor a viděli v tom černé tečky. A teďka to zase údajně zkoumali asi biologická fakulta. Byl venku už. Univerzity. Pes byl venku právě. Ano. Víš, na ty jsem byl na ty procházce a tam jsem viděl všechny ty výjevy, které jsem ti popisoval. Ty osmdesátkový, krásně, mám to pořád na paměti. No a tam teda řešili biologové na slovo vzatí, že určitě ten vlasovec mízní, vůbec nevím, proč si nevybrali třeba ta semnici nebo co, že určitě je v těch respirátorech. Ale ta semnici je ale zase v břiše? Ne? No samozřejmě, tohle je taky... tomu se dostaneme, jak se tohle dostane do tebe. A oni teda začali tam objevovat toho Vlasovce a spousta lidí ho tam najednou objevila a ty tam řešili, ty tam najednou se objevovaly články zvů, jak vlastně Vlasovec mízní je nástroj genocidy. A, takže novej nepřítel není Bill Gates a čipy. Novej problém je Vlasovec mízní Wucheria bancrofti. Latinsky. Děkujem za latinský původní. No. A údajně podle vlastenců se do tebe dostane tím stylem, že ho vdechneš z toho respirátoru, kam je uměle přidaný. Můžeš ho... Já jsem si říkal, jak by ano, se do dezinfikování... Byl tam uměle přidaný, protože to je genocida. A abys ho objevil, tak ten respirátor musíš vyvařit. A to, že se respirátory nemají vyvařovat, to nám říkají právě proto, aby jsme toho Vlasovce neobjevili. Aha, hlavičky. Takže spiknutí bylo prostě prokouknuto. Ano, ale bylo nejvtipnější na tom to, že tady Vlasovce většinou článku o tom, jak objevil v tom respirátoru, sdíleli i s tím článkem z té Wikipedie. A já jsem si ho rozklikl. A první věta po tom popsání, že je to parazitická hlístice, tak první věta zní. Přenašečem Vlasovce jsou krvesající komáři, bla, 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 bla. Takže Vlasovce fakt nezískáš respirátoru, protože aby se dostal do tebe, tak musí přiletět komár. Ovšem, měl by si na to dávat bacha, protože jsem si teda jako četl, co se s tebou Vlasovec udělá.
A není to nic pěknýho, postihne to lymfatické cévy, takže ti třeba můžou otýc varlata, a to do takových, rozměrů, že to údajně připomíná pytel brambor. To tam takhle píšou. Opravdu, ano. Ano. To tam píšou. Ano. No, to mě radši neříkej ani, protože takže... já jako hypochondr jsem už měl všechny různé nemoci, od prostě rakoviny, slinivky jsem měl, měl jsem rakovinu prostaty, měl jsem tasemnici, přestože nejím prostě maso, měl jsem všechno. Hele, tasemnice je dobrá, to jsem zase objevil, že vlastně novej módní trend mít tasemnici, protože ona tasemnice, ona ti vlastně nic nedělá. Ona ti neškodí. A tak jako není úplně dobrý, když jí máš, ne? No... Vlastně oni neví, že vlastně, jestli to je špatný nebo ne. On je to takový ten druh, že ty máš v sobě spoustu parazitů a bakterií, které vlastně jsou úplně jakoby v souladu s tím lidským tělem a jsou tam od nepaměti a... V symbióze, ano. A ta tasemnice je s tebou de facto taky v symbióze a právě to ověřuje týpek, vědec, co jí má v sobě už 40 let. A doteď... Že jí živí cíleně. Ano, ne, tak on prostě jí jenom spíš jako nedostává ze sebe, protože když jí máš, tak ona se prostě živí z tvý potravy a nic jako ti nespůsobí. Takže právě on dokazuje svým vlastním tělem, přináší na oltář vědy to, že vlastně ta semnice je úplně v pořádku. Ale něco jsem k tomu chtěl říct. O čem jsme se bavili? No, bacha na komáry. Bacha na ano. Komáry. No, ty jsi zkrátka chtěla prostě sdělit zásadní informace, na kterou jsi přišel. Ano, a právě jako ta zajímavost právě pro březen je ta, že z Bela Gates, že Bill Gates se asi zajímá teďka o biologii a proto místo čipu začal používat tady vlasovce. Čip byl prostě prokouknutý, takže... Vlastně ano, asi hádám, vlasovce. Že právě jako viděl příspěvek paní Peterkový a zhrozil se, že byl odhalen. Tak to bylo zajímavý. Já jsem si říkal, že by možná ještě bylo zajímavý jako jakou rubriku pro příště, kterou bychom jako nazvali zajímavá slova. Protože je spoustu prostě zajímavých slov, co jako neznáme. Já jsem ještě do nedávna prostě feature jsem vůbec nevěděl, co to je a teď už to vím. Feature je skvělý slovo. Takže bychom jako se mohli taky takhle zaměřit prostě na zajímavý slova, aby jsme se takhle dovzdělávali. Že to je taky edukativní. Určitě. Že tak mě to jako napadlo. Je to, rozhodně by to podpořilo naší říkali. Novou sérii. Protože inspirovalo mě k tomu slovo hlístice. Hlístice. To mě přišlo tak zajímavý. To je skutečně... pěkné slovo. To spoužil ty, že? Já vím, ale to je takže, to velmi příjemné slovo. Tak tady jsem si právě říkal, že bychom v rámci toho mohli se takhle dozdělávat. No a tím bychom taky ukončili teda tuhle část a zároveň celý tenhle monumentální díl. Ano. Už zase máme hodinu. Taky určitě. No, já to tady vidím. My se potřebujeme prostě dál konfrontovat se svými rodiči, což jsme teďka nemohli, protože jsme prostě zavření ve svých pokojích. Takže za chvíli to zase přijde, ale to už vy neuvidíte. A takže my se rozloučíme. Já bych to nejradši taky neviděl. Já bych to nejradši nezažíval, ale děje se to denně skutečně. Denně, několikrát za hodinu nebo za dvě. Říká se tomu karanténa. Je to tak. Takže my děkujeme za to, že jste si třeba možná to doposlechli až do konce. Já věřím, jestli někdo takovej vydržel, tak jestli já jestli tady někdo dneska... takovej je, tak ať se ozve do komentářů. Ať do komentářů napište třeba jedna. Napište číslo jedna. Jen tak. Jako možná by mohli něco i víc třeba. Jako můžete jedna, když nejste sdílení. Já bych byl rád, kdybyste napsali něco, ale vmáčknout na té klávesnici jedničku je docela jednoduchý a vlastně se za to člověk nemusí stydět. Jako ano, protože lidé se většinou oslýchají něco napsat, právě. Já to taky tak mám, ale teďka jsem to začal prolamovat prostě a říkám si, když se mi něco líbí, tak proč bych mu to prostě nenapsal tomu člověku, takže to teďka dělám, takže prosím vás, veďte se prostě mým vzorem, pište lidem, když se vám líbí, když něco dělají no, a samozřejmě, když se vám to nelíbí. Teď si zrovna řekl to, co jsme rozebírali v tom v té první části, kdy se ti vlastně nelíbilo, že Dům komentuje příspěvek Andreje Babiše. Ano, tady jde samozřejmě o to, pokud s náma ti lidé jako souzní a pokud nás sledují jak jako dlouhodobě a mají nás za pozitivní. No jo, postavy. Ale tak ona má za pozitivní právě ten názor. Já věřím, že se řada našich diváků třeba má ráda podcasty, ale třeba nemá rádo toho, koho volíme. Že tady jakoby většinou lidí, co se bavím, tak jsou v
té druhé části demobloku. Že jako právě to je to, že podporujou tuhle ten segment nás, ale nemusí podporovat to ostatní, ale i tak můžou vyjádřit podporu téhletý naší části. Ano, ale zároveň já to nemám tak, že bych nenáviděl voliče ODS. No, ale tak já taky nenávidím voliče, ano, protože ti voliči prostě naletěli geniálnímu marketingu. Andrej Babiše, no, je to prostě šikovnej klub. Ale politika není o nenávisti a ani náš svět by neměl být o nenávisti, obzvlášť v takhle náročné době. Pěkná teze. Myslím, že právě nenávisti už máme dost, takže buďte pozitivní, ale zůstaňte negativní. Všichni to už nemám to, rád, tady tohleto. Mně se to líbilo, když to začínalo, tady tohleto heslo, a teď už jak se to zase zneužívá, vlastně všichni. Já jsem to dlouho neslyšel, naposled, a vlastně jsem to slyšel z toho začátku, ale teď jsem to hlavně slyšel při českých lvech, ale tam, aby to bylo korektní a aby to pochopil každý, tak to museli říct takovou oklikou, že to tak strašně ztratilo tu původní jednoduchost a tu krásu v tom. Tak. A navíc ten přenos byl opravdu ohavný, já bych to nazval ohavným. Něco děsivýho. Já myslím, že v rámci těch možností a dodržování určitých pravidel jsem vlastně rád, že to nevysílali z obýváků. Takže já jako v téhle době jako rád za všechno. Za všechno. Prostě nešiřte nenávist, jak říká Vojtěch Šoula, takže prostě buďte pozitivní a pokud vám něco přišlo opravdu odpornýho, tak to třeba neříkejte. Spolkněte to. Já to teda budu říkat dál zatím. Třeba se změním. Já myslím, že právě jako teď už je tý nenávisti a negace. Nenávisti hodně. Tak si dej vodu a já si dám taky a my se loučíme, takže klikněte na všechno, kromě co tam vidíte, prostě kromě dislajku nebo jim začněte a... Rozloučíme se příště. Voku zvoní budík. Politika. Gender. Kultura. Bizár. Voku zvoní budík.